Uránia uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Večírek s překvapením. Kamarádi, pustíme se do práce. Hurá! Co budem dneska dělat? Dneska položíme novou vozovku u domu pana Lenského. Budeme válcovat. Myslíš, že nám k tomu Leny zahraje na kytaru? Asi ne, Rolíku. Leny odjel mimo město i se svou kapelou. Ach jo. Ale určitě nám zahraje, až se vrátí. Pojede Týna s námi? Dneska má volno, Béďo. Přijede její sestra. A taky Týna připravuje večírek s překvapením. Zbožňuju večírky. Jsem za. A představ si, Julčo, chce, aby si s něčím pomohla. Jasně, Božku. Výborně. Můžeš tohle nabrat, Maxi? Myslím, že máme všechno. Neměli jsme udělat ještě něco jiného? No, nevadí. Pustíme se do práce. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. Bořek říkal, že máš pro mě nějakou práci. Přesně tak, Julčo. Musíme na dnešní večírek postavit grill. To je skvělé. A co je to ten grill, Týno? Vypadá to jako velká cihlová pec. Díky ní připravíme jídlo venku. Jú, venku, to je bezva. A teď potřebuju připravit trochu betonu na základy. Dobře, Týno. A ta Týno? Ano, Julčo? Proč vlastně nebydlíš se svojí sestrou? Dřív jsme spolu bydleli, ale Emma se pak kvůli práci odstěhovala. Jak se Emma dlouho zdrží, Týno? Celý týden, Julčo. Tak, čekám na ten beton. Tudy má vést ta cesta, vidíte? Jú, to bude ta největší cesta, jakou jsem kdy viděl. Koukněte na ty cihly a dlažbu. Pane jo. Toho je? Ale ne. Co se děje? Už si vzpomínám, jasně. Měl jsem poslat Týně pár cihel na ten její grill. Pojď sem, Maxi, dostaneš náklad. Hotovo. Teď potřebujeme cihly. Jaké cihly, Týno? To snad ne. Tušila jsem, že tu něco chybí. Bořek na ně zapomněl. Co budeme dělat? Zavolám Božkovi. On to nebere. Musel si zapomenout i telefon. Ach jo. Julčo, můžeš zajet k panu Lenskému a připomenout Božkovi, aby je sem Max zavezl? Spolehni se, Týno. Maxi, Týna potřebuje ty cihly. Já vím, už jsem na cestě. Dobře, jedu s tebou. Děkuju ti, Maxi. Nevím, jak bychom to dodělali, kdybys nepřijel. To je v pořádku, Týno. Teď se vrať a pomoz Božkovi. Dobře, Týno. Ahojky, Maxi. Ahoj, Vespolek. Jú, tak sem se vejdeme všichni. Jo, to jo, Maxi. Ale jestli tu zůstaneme, tak už tu nikdo nezaparkuje. To bychom měli. Skončili jsme. Ne.
ne, to je skvělé, Týno. Můžu ti ještě s něčím pomoct? No, měla bych ještě rozvést tyhle pozvánky. Jupi! Jdeme na to! Bude to velice zvláštní večírek, pane Moudrý. Ano, bude se grilovat. No, to je skutečně skvělé. Grilování mám opravdu rád. Víte, Týno, na tu vaši sestru se moc těším. Já taky. Máme to všechno, Týno. Ještě ne. Podívej se, pár pozvánek mi tady zbylo. Pojď, vrátíme se na dvůr. Doufám, že si na večírku hodně pohrajeme. Julča může přinést ten svůj fotbal. Můžeme závodit. Nebo hrát na babu. To nebude takový večírek. Kamarádi, jedem. Je čas se bavit. Božku, něco ti ukážu. Co to bude? Podívej se. Pozvánky na večírek. To si zaválím, je tam jedna pro mě. Pro mě taky. No samozřejmě, pro každého je tu jedna. Pojďte, musíme se připravit. Vyrazíme. No tak, vstávejte, parto. Promiň, Božku, ale všichni jsou ospalí. No tohle. Myslím, že to byl opravdu rušný den. Bude se Týna zlobit, když tam nepřijdeme, Božku? Určitě to pochopí, Béďo. V tuhle dobu už obvykle spíte. Tak jo, Božku, zatím. A co ty, Micko? Jdeš se mnou? Ano, grilování nádherně voní, viď? Ano, správně. Jak vidíte, když griluji, vždycky používám tyto kleště. Já teda nevím, ale raději používám vidličku. Ty klobásy už budou hotové. Řekla bych, že se Azorovi grilování líbí. Teď, přátelé, bych vám chtěla představit mou sestru, Emu. Dobrý den, Vespolek! Dobrý den, Emo. Můžu vám nabídnout něco z grilu? Ano, prosím, krásně to voní. Ano. Pěkně to vaše sestra postavila, Emo. Děkuju vám, pane Moudrý. Omluvte mě, chtěla bych Emu ještě s někým seznámit. Ahoj, Božku, kde se touláš? Ahoj, Micko. Ahoj, Týno. Řekl bych, že Micka ucítila klobásy. Kde jsou stroje, Božku? Moc mě to mrzí, Týno. Šli si totiž lehnout. To je škoda. Emu to bude určitě moc mrzet. Tolik se na ně těšila. No, oni se na ní taky těšili. No, to nevadí. Jsem ráda, že jsi tady. Tak pojď se mnou, Božku. Emo, je tu někdo, koho bych ti ráda představila. Nech mě hádat, Týno, je to Bořek, viď? Týna mi o vás hodně vyprávěla. Opravdu? A kde je vaše slavná parta? Šli si lehnout, Emo. Poznáš je ráno. Je, to mě mrzí. Nemůžu je vidět teď. No. Béďo, probuď se. Už je ráno? Ale ne. Neslyšíš náhodou ten večírek? Co je to za rámus? Všichni vstávat! Slyšíte tu muziku, ty válí! Jú, paráda! No to je něco... To je Bořek, dělejte, že spíte. Tak jsme tady. Tak, tohle je ta parta. Jo, jenže bohužel spí. Překvapko! Byli jsme vzhůru. To jsem od vás nečekal. Kamarádi, chtěla bych vám představit mou sestru Emu. Rád vás poznávám, Emo. Dobrý den. Ahoj, Emo. Nazdárek, Emo. Zdravím, Emo. Nazdárek, Vespolek. My už unavení nejsme. Já jsem úplně vzhůru. Není moc pozdě jít na večírek. Co myslíš, Týno? Záleží, co na to Ema. No, nemyslím si, že je moc pozdě. Velice ráda bych vás tam všechny měla. Ano! To je sen! To je senzace, Emo!
Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.